答多啲。Vážený pane předsedo legislativního dvora Yoo Soo Koon, vážené členky a členové legislativního dvora, vážení kolegové senátoři, vážené dámy, vážení pánové, vzácní hosté. Na úvod mi dovolte, pane předsedo, promiňte. 尊敬的立法院院长尤锡坤先生，尊敬的立法院成员。尊敬的捷克参议院议员同事，尊敬的女士们、先生们，尊敬的各位来宾。Na úvod mi dovolte, abych poděkoval za ocenění, kterých se mi dostalo. Beru to tak, že to není ocenění pouze pro mě, ale pro celý český senát, který považuji za českou nejdemokratičtější a nejsvobodnější institucí a zároveň na tomto místě bych všem členům Senátu parlamentu České republiky chtěl poděkovat za podporu a zejména děkuji mým kolegům, kteří jsou tady dnes se mnou. 首先, 请允许我感谢今天能接受荣誉展将。我理解为这不仅是基于我的展将，是基于给整个捷克共和国参议院的展将。请允许我向我参议院同事表示诚挚的感谢，尤其是向和我一起返台的同事表示感谢。Zároveň chci ještě jednou zopakovat, že si vaše ocenění velmi vážíme a každé ocenění, a to je důležité si možná i dnes uvědomit, také přináší velkou odpovědnost. Včera jsem ve svém vystoupení na Národní univerzitě Chengdu poměrně podrobně mluvil o podobenstvích našich osudů. Mluvil jsem o úsilí, které bylo třeba vynaložit a které je třeba vynakládat, abychom mohli žít ve svobodě a demokracii. Vyzýval jsem také ke vzájemné solidaritě, demokracii a obraně našich společných hodnot. 我昨天在国立政治大学讲话时表示，我们两个国家的命运很相似，我们为追求民主和自由生活需要做出努力。我倡议民主国家团结，捍卫我们共同的价值。Chválil jsem mladé lidi v obou našich zemích za to, že se zajímají o společenský život, o věci veřejné, a že nejsou lhostejní ke střetům zájmu politiků, k netransparentnosti a podobně. 我还表扬了我们两个国家的年轻人，我因为他们关心社会生活而表扬了他们，我因为他们关心政治人物的利益冲突而表扬他们，我因为他们对非透明措施表示反对而表扬他们。Dnes mám možnost vystoupit před nejvyšším zákonodárným sborem Tajvanu, před tajvanským legislativním dvorem. Velmi si toho vážím a děkuji za tuto příležitost. Přijeli jsme k vám z Českého senátu ve velmi silném zastoupení a rád bych vám alespoň krátce představil své kolegy. 我们捷克参议院返台代表团庞大，请允许我简单的介绍一下我的同事。Začnu prvním místopředsedou senátu kolegou senátorem Jiřím Růžičkou. 我将以参议院第一位副议长开始，我的同事。一是路斯奇卡。
Senátor Jiří Družička je člověkem svobodomyslným a velmi erudovaným v oblasti vzdělávání. Byl například ředitelem pražského prestižního gymnázia Jana Keplera a v mládí byl vynikajícím sportovcem, československým reprezentantem. Jiří Lu Siqi Ka Yi Yuan je jímín zjou si xiang de ren. Ta jouči se zai jiao yu famien de zi si si fen fen fu. Ta yi qian dang huo bu la ge zhu min de yang kai pu le gao ji zhong xue xiao zhang. 年轻时他是杰出的运动员。Děkuji za podporu. Senátor Pavel Fischer. No, Pavel R. Fischer, i jen. Senátor Pavel Fischer je předsedou zahraničního výboru Senátu a je to on, se kterým jsem cestu sem k vám na Tajvan nejvíce diskutoval a probíral. A který toho pro realizaci a úspěch naší cesty k vám na Tajvan mnoho odpracoval. Pavel R. Fischer 2 议员是捷克参议院外交事务委员会主席，在准备此行过程当中，就是他给我最多的建议和意见。他为此行能成功的实现做出了很大的努力。谢谢大家。Senátor Lumír Kantor. Lumír Kantor, Ivan. Senátor Lumír Kantor je předsedou zdravotního výboru a vy asi tušíte, proč měl velký zájem se cesty zúčastnit. Je dlouholetým primářem novorozeneckého oddělení, velmi ho zajímá vaše zdravotnictví, a to nejen kvůli tomu, jak excelentně zvládáte koronavirovou pandemii.路米尔·肯特尔议员是参议院医疗卫生委员会主席，大家有可能已经很清楚他愿意参与咨询的主要原因。他长期当新生儿科主任医师，他对贵国医疗卫生制度很有兴趣，不仅是因为贵国优秀的处理冠状病毒病疫情。Senátor Petr Šilar. Peter R. Šilar i Yuan. Senátor Petr Šilar je předsedou významného senátorského klubu křesťanských demokratů a velmi zkušený politik s hlubokou znalostí zemědělské problematiky, která je podložena praktickou zkušeností. Petr Šilar je například nadšeným a úspěšným chovatelem včel. Peter R. Šilar 议员是基督教民主联盟捷克斯洛伐克人民党与杜立直参议员俱乐部主席。他是一名经验很丰富的政治家，他尤其是在农业方面的知识和实践经验很丰富。他是阳奉人。Senátor Lumír Aschenbrenner。路米尔·阿申贝尔。Senátor Lumír Aschenbrenner je místopředsedou hospodářského výboru, je milovníkem originálního umění a velkým mužem s velkou duší. Jako občan Plzně je také hrdým propagátorem plzeňského piva. Lumír·阿申贝尔是参议院经济委员会副主席，他是独创艺术的爱好者。作为皮尔森城市居民，他当然也是著名的皮尔森啤酒推广者。他是个子高的、精神很大的人。Senátor Tomáš Goláň. Tomáš 是戈兰的议员。Senátor Tomáš Goláň je místopředsedou ústavně právního výboru a velkým znalcem daňové problematiky. Je člověkem velmi přímým a otevřeným, který při diskuzích vždy dbá především na podložená fakta a argumenty. Tomáš Goláň, 议员, je Cang 议员宪法及法律事务委员会副主席，有关税务的知识十分丰富，他人很直接及开放，在谈判过程中他终于要给予实务信息。
Děkuji. Senátor Pavel Štol. Pavel R. Štol R. Senátor Pavel Štol je místopředsedou výboru pro vzdělávání se zkušenostmi z akademického světa a prorektorem soukromé vysoké školy ekonomické. Pavel R. Štol R. 议员是教育委员会副主席，具有学术界经验的私立经济大学副校长。Děkuji. Také mi dovolte, abych vás srdečně pozdravil za celý Český senát, za naší horní komoru Českého parlamentu, kterou, jak často opakuji, osobně považuji za nejdemokratičtější a nejsvobodnější instituci v Česku. Zároveň také s hrdostí připomínám, že tuto naši cestu k vám na Tajvan při hlasování v senátu podpořilo 50 z 52 přítomných senátorů. Tedy 96% přítomných senátorů. Čin Jungxu, wo daibiao Jieke Cang Yiyuan, je jiu shi wo men Jieke Gonghehuo Yihui de Shang Yiyuan, xiang Guifan zhi yi chengzhe de wenhou. Wo jingchang qiang diao, wo jiang Cang Yiyuan kan zuo Jieke Gonghehuo zui minzhu, zui ziyou de jigou. Tong shi, wo hen zi hao de zhi chu, wo men fan tai zhi xing shou dao le Cang Yiyuan 96% de zhi chi.投票时，从52位在场的议员有50位表示同意。Vážené členky a členové legislativního dvora, dámy a pánové, pravděpodobně jste si všimli, že pokud hovořím o Českém senátu, zároveň obvykle také připomínám, že se jedná o horní komoru Českého parlamentu. Z toho tedy plyne, že u nás v Česku máme kromě horní komory parlamentu i komoru dolní. Poslaneckou sněmovnu, tedy že náš parlament je dvoukomorový. Zatímco členů horní komory, senátorů, je celkem 81 a jsou voleni většinovým systémem, za každý obvod jeden senátor, členů dolní komory, poslanců, je celkem 200 a jsou voleni na základě poměrného volebního systému. 尊敬的立法院议员、女士们、先生们，大家有可能已经注意到了，当我介绍捷克参议院时，平常补充参议院是我们捷克共和国国会的上议员。由此可见，我们捷克除了国会上议员，还有下议员，也就是众议员。这意味着我们国会是两院制议会。上议员由81名议员组成。在当一席选区由多数制选举产生。Neříkám to zde na půdě vašeho legislativního dvora ani tak proto, abych vás seznámil s naším politickým uspořádáním. Nýbrž zejména proto, že je z toho zřejmé, že v různých zemích může mít a často má fungující demokracie různé podoby. Například u vás máte jednokomorový parlament, ve kterém je podle mých informací větší část členů volena většinovým systémem a menší část členů na základě poměrného volebního systému. 我在贵国立法院详细的介绍我们捷克议会制度，不仅是为了让贵方了解我们政治制度，但是为了让我们大家意识到不同国家可以实行不同形式的民主制度，比如说贵国实行一院制国家议会。据我所知道，到其中多数的议员由多数制选举产生，少数议员由比例代表制选举产生。Nutně se tedy nabízí otázka, jak se tedy pozná, který demokratický systém funguje lépe a který funguje hůře. Jak se pozná, který demokratický systém je ten správný, respektive který je ten nejsprávnější. 我们大家可以想一想一个问题，哪一种民主制度更好，哪一种更差？怎么认出来哪一个民主制度是正确的？甚至怎么认出来哪一种最正确的？ Osobně jsem přesvědčen, že podoba funkční demokracie může být různá a že jeden univerzální demokratický systém, který je vhodný a nejlepší pro všechny státy světa, neexistuje a ani existovat nemůže.
Je to jednoduše dáno tím, že my sami jsme v různých místech tohoto světa různí. Máme různé zvyky, různé tradice, různou historii, různé vlastnosti, různé priority. A v tom výčtu našich odlišností bych mohl ještě dlouho pokračovat. 实质民主的形式可以有所不同，而且一个普遍的、通用的、适合世界所有国家的民主制度不存在，也不可能存在。原因很简单，世界不同的地区的人都存在差异，各地的人不同，不同地方的人有不同的习惯、不同的传统、不同历史、不同性格、不同优势等等。 Funkční demokracie se totiž nepozná podle počtu kor nebo podle velikosti zákonodárného sboru. Pro funkční demokracii ve svobodném a demokratickém světě je rozhodující jiné kritérium. Ve funkční demokracii ve svobodném a demokratickém světě totiž je a musí být člověk a jeho život tou nejvyšší, opakuji, tou nejvyšší hodnotou. 实质民主并不取决于国家议会议院数量或者立法机构的大小，有其他因素决定民主制度是否实质。在实质民主制度，在自由民主世界内，人和人的生活必须具有最高的价值。我重新强调“最高”这两个词。 人和人的生活必须有最高的价值。 Právě proto je důležitá existence rámce, který člověka chrání, nikoliv omezuje, ostrakizuje nebo mu nařizuje, co si smí a co si nesmí myslet, nebo co může a co nemůže říkat nebo dělat. 因此需要指定一定的方位，或者可以说一定的框架。 此方位或者框架的作用是保护人，并不是限制他们，并不是逐出他们，并不是命令他们想什么说什么做什么。A kde jinde než na půdě legislativního dvora, na půdě vašeho parlamentu bychom o tom měli mluvit. Zákony bychom neměli přijímat proto, abychom iniciativu lidí a jejich přirozenou touhu po svobodě omezovali. Naopak, zákony, které přijmeme, by měly chránit a pečovat o ty, kteří chtějí žít ve svobodě a demokracii. Zákony by měly zajišťovat občanům jistotu dodržování základních práv a svobod, jistotu ochrany před těmi, kteří je porušují nebo dodržovat nechtějí. Zákony by měly dbát o naše bezpečí, o naše zdraví, o ochranu prostředí, ve kterém žijeme. Zákony by měly myslet na staré i mladé. Měly by vytvářet prostor pro přístup ke vzdělání, k informacím, k zajištění dobré péče pro ty, kteří to potřebují. Zákony by také měly co nejméně omezovat svobodného a tvůrčího ducha, podnikavost a možnosti originálních přístupů a prezentací. 没有比立法院比贵国国会更合适的地方谈此话题。毕竟，我们不应该通过法律来限制人的主动性和他们对自由的渴望。相反，我们通过的法律应该保护那些追求自由民主生活的人。法律应为公民提供基本权利和自由的安全。 确保不被拒绝种种这些权利和自由的人所侵犯。法律应该保护我们安全，我们身体健康，我们所居住的环境。法律应该考虑到老年人，应该考虑到年轻人，应该创造能得到教育、得到信息的良好环境，应该确保需要护理的人能得到护理。 法律应该尽可能少的限制自由的具有创造性的精神、主动性及独特的表现及态度。 Napsat a schválit dobrý zákon je obtížné a vyžaduje to pracovitost, zkušenost a pokoru. Zrušit špatný nebo zbytečný zákon je možná ještě těžší.
Nevím, jak je to u vás, ale u nás mi připadá, že zejména v poslední době zbytečných zákonů a nařízení neustále přibývá. 制定好的法律很难, 需要有经验, 并且需要勤奋的虚心的工作。 取消一个不好的或者多余的法律有可能更难。不知道贵国情况如何，但我感觉我们捷克多余的法律和规定越来越多。 Není rolí nikoho jiného než rolí vás zákonodárců, aby měli zároveň na paměti, že každý zákon je pouze nedokonalým popisem toho, jak bychom chtěli, aby společnost fungovala. V demokracii demokraticky, v totalitě totalitně. A protože všichni víme, že každý popis objektivní reality, každý výčet předpisů nutně je a musí být nedokonalý, vystupuje nakonec opět do popředí zásadní úloha demokratických principů nebo, chcete-li, definování základních hodnot a přirozeného respektu k ním. 每一名立法者都要记住每一项法律都只是我们希望社会如何运作的不完整描述。在民主制度下是民主式的运作，集权主义下则是集权式的运作。因为我们大家知道客观现实的描述、规定的列表并不完整，最终还是民主原则。 或者基本价值以及对基本价值的自然尊重其主要作用。 Z tohoto důvodu jsem přesvědčen, že role demokratických parlamentů, role demokratických legislativních dvorů, horních i dolních komor na celém světě spočívá kromě popisovaného schvalování zákonů také právě v obhajobě demokratických principů. 因此，我认为世界各地民主议会、民主立法院、议会上议院、议会下议院的主要任务，除了通过法律之外，在于捍卫民主原则。Obhajoba demokratických principů totiž není ničím jiným než obhajobou a ochranou svobodné demokratické duše našich společností. 捍卫民主原则就等于捍卫我们社会的自由民主精神。 Jsem přesvědčen, že je povinností každého demokrata podporovat všechny, kteří hájí demokratické principy a někdy za nelehkých podmínek budují demokracii. Jsem proto velmi rád, že jsme v rámci naší senátní parlamentní diplomacie mohli za námi přijet, abychom si navzájem vyměnili zkušenosti, podpořili se a rozšířili vzájemnou spolupráci. 我坚信每一位民主主义者有义务支持所有的捍卫民主原则以及建造民主的人。因此，我们作为国会外交关系代表，能够访问贵国，交换经验，互相支持，并扩展我们之间的合作，使我感到十分荣幸。 V roce 1963 se americký prezident John Fitzgerald Kennedy ve svém slavném projevu Ich bin ein Berliner jednoznačně vymezil proti komunismu a utlačujícím režimům a podpořil obyvatele západního Berlína. Řekl, svoboda je nedělitelná a pokud je na světě jeden člověk zotročen, nejsme ani my svobodní. Větou Ich bin ein Berliner pak vyslovil svoji podporu západnímu Berlínu a nejvyšší hodnotě svobody. 1963年，美国总统约翰·菲茨杰拉德·肯尼迪在他著名演讲《我是一个柏林人》明确反对共产主义和压迫政权，并支持西柏林人民。他表示， 自由是不可分割的，只要一人被奴役，所有的人都不自由。然后他用“我是一个柏林人”这个句子，他向柏林人民和自由最高价值表示支持。 Dovolte mi tedy nyní, abych i já vyslovil osobně svoji podporu Tajvanu
a nejvyšší hodnotě svobody. Abych skončil své dnešní vystoupení tady u vás v legislativním dvoře, tedy u vás na Tajvanu, možná skromnějším, ale stejně důrazným prohlášením. Já jsem Tajvanec. Uoš Chai Wan Zhen. Přeji vám...允许我以同样的方式向台湾人民表示支持，允许我以有可能更谦虚一点，但是同样坚决的句子结束我在贵国立法院在台湾的演讲。我是一个台湾人。 Děkuji a přeji vám svobodnou, pravdivou a spravedlivou budoucnost. Je to na vás.谢谢韦德奇议长精彩的演说，韦德奇议长的演说让我们对民主价值与捷克精神有更深刻的认识，让我们再一次用热烈掌声表达我们衷心的感谢。 Prosím, všechny přítomné, aby je